Pořadatelé vás srdečně zvou na akci Motosraz, pořádanou od pátku 19. července do neděle 21. července. Akce se uskuteční v areálu Western klubu v Rušovanech nad Jivišovkou. Halo, halo. Právě jste slyšeli autentické vysílání hrušovanského místního rozhlasu. Motosraz probíhal od pátku do neděle, kdy se návštěvníci rozloučili s areálem, který disponuje neuvěřitelným geniem loci a nabízí úžasný prostor i pro větší akce. V pátek podvečer pobavila skupina Katapult Tribute, kterou vystřídal Benny Rock, bavící návštěvníky do času hodně po půlnoci. Po neuvěřitelné noci se stalo nemožné a kolona motorkářů se vydala v sobotní dopoledne. Opakuji, v podstatě brzo ráno na spanilou jízdu do ikonického Mikulova s krátkou návštěvou koupaliště v Březí. Líbí se vám video? Dejte odběr, nic vás to nestojí. A nás to potěší. Ke koupání Adamitů, přestože bylo nabízeno spoře oděnou plavčicí, bohužel nedošlo a kolona se vydala zpět do země zaslíbené, Hrušovan nad Jevišovkou. Dávejte pozor. Jak suše konstatoval jeden na motorce, a máš to za sebou. Ano, jsem hrdina. Hrdina všedních dnů. Zpět k muzice. Sobotní odpoledne rozjela kapela Stakes. Jejich logo nese podtitul Řezníci. Ten jsem nechápal do chvíle, než jsem partu viděl na vlastní oči. Placem zněla pohodová muzika Stakeů, kterou vystřídal americký zpěvák s dobře posazeným hlasem Mike Cole. Nemůžu si pomoct, ale není nad to slyšet americké country v originále. Inu, pěkné to bylo. Po krátké přestávce, kterou někteří využili k občerstvení, které nabízelo meníčko se jménem Na co se vzpomeneš, přišla na plac Tania. Tak ještě chvilku budeme papat. No vidíte, my se kocháme a Táňa už je na pódiu. Stačí jedna minuta nepozornosti a už to jede. Ale co, hlavně, že máme plné žaludky a skvělou zábavu. Teď se přesuňme blíž a uvidíme, co si pro nás Táňa připravila. A já doufám, že aspoň trošičku si to spolu užijeme. Ve dvojici s kytaristou Pavlem Hanusem to rozjela ve svém vlastním stylu a jak všichni víme, zněl tu rock. Pravdou je, že z nejasných příčin moc rockových zpěvaček u nás nemáme. Ale na druhou stranu, když už, tak stojí za to. Tánin čas byl také omezený a tak dívčí vystoupení nahradil opět Roman Beneš, vystupující pod značkou Benny Rock. Přestože byl sám voják v poli, pobavil. Nevím, jestli utahal Roman diváky, nebo to bylo naopak, nicméně v pozdních nočních hodinách skončila i tato produkce. A zas příště!
a nám nezbývá, než se s akcí a nádherným nedoceněným areálem Šovanského westernu rozloučit. Jestli bude nějaké příště, tak se budeme těšit na pokračování i s vámi.